dokazit to video. Ježiš, to je něco, co jsou Sombat Helly. Sombat Bass. Sombat Bass. Jako fakt. Ano. To vůbec nezní ale maďarsky. Právě. Počkej, jak... Tohle vzduch je přijeté. Budeme mít krapec poždění. Ale co? Maďarský venkov. No. Hevís. Ty jsi to chtěla. Jako tak ty mi řekneš toč a pak se mi budeš vystupit. Ty lenochulínej. Já to dělám pro vás. Dobře. Přesně. Mám fajn kamarádku. Mluvíš na mě, jo? To je vidět, že jsi opila. Nepojď mi zadej, když to... Tak já jsem chtěla materiál do videa. Chtíš říct, no se budu točit. Točím. Se pudrovat. Tak si to ber na pláž rovnou, jo. Tak naše oblíbená pláž. Hele, má tato pláž nějaký název? Má, ale já ho nevím. Nikdo nemůže říct navíc náhle. Kačky nejšťastnější období, jdeme na drink. Je to tady. I rom. Užij si fotbal. Jo, děkuji. Já nevím. Ahoj. Dopíto. Čau. Co jsi zase provedla? Jdou pláž se stínem. Pláž se nám nelíbila. Tak hledáme jinou. No, to pověs nám k tomu něco. Jo? Je to dobrý. Speciální to. Skvělý, nemám vůbec stín, ale perfektní, děkuju, děkuju, úžasný, vedle jahodák, jedem si to ve stylu. Hej! Těba, není toho moc? Dá, to pro nás dvě. To má skoro snědený věc, jsem to ani nenatočila. A ty už to sežrala. To už mám.
Už máme kočičku. Máme suvenýr. Už máme suvenýr. Lucí? Jsem ho ulovila. Tak krásná. Na korčule ti to hrozně sluší. Otoč se na mě. No krásná, teď to říkám, jako princezna. Holky si udělají zmrzlinku. Tam je moc dobrá prej. Market, máš to dobrý? Já. Co je to? No, Lucko. Nějaká dvojnice. Ty jo, neklik. Chtěla jsem to říct anglicky. A vypadá to krásně. Ex Benedict. Jak si jde pro gule. Jsme trošku žižulu. Ano, kopla jsem si koně. My jsme to měli bez muziky, teď to máme s muzikou. Rodný dům Marka Póla. Údajně rodný, já chápu, vím, ne. On měl hodně baráků v celém světě. Tak, rodný dům Marka Póla po druhé. Je to krásný. Tak, balon Marka Póla, tady, tady stará Marka Póla. To je to hezký, a tady. Wow. Tam bychom se mohli sednout. Spletli jsme si loď, prosím vás, připravou nám jí vedle. Musím to prej točit. Jedna grupa, druhá grupa, tamhle třetí grupa. To hezký, byl to hezký výlet.
ona. Tak, tady už se vybírá ubytování na příští rok. Granát už jim není dost dobrý. Takže příště Orebič, jo? Ne, příště Korčula. Korčula. Příště Korčula. Takže příště Korčula. Korčula byla Anna. A není lepší, a není lepší Orebič a dojet si 15 minut na Korčulu? Ne. Ne? Ne, musím být na Korčule. Okay. Ale Lucia má tato pláž nějaký název? Jak? Divná bíč? Nemůže, tyhle, kilometr uplavu. Magnet. Se z ní zblázníme. Magnet. Tam už jsou žraloci. A murény. Takhle, promluv o tom na video. Máš hlad? No mám hlad. Jak velký? Teď jsem zjištěný z toho, že on mluví hezky česky, ale jsem to ukazoval chorvatsky. Bojím se, že dostanu něco jiného, než jsem mu ukazoval. Takže knedlík se zelím. Starou chobotnici. Jo, to je dobře. Takhle to má vypadat. Výhled já mám krásný. Jaký? Nevím to název. Vím, že... Stagnu. Stagnujeme. Dobře. Amerikáno vypadalo předtím, než ho vrátí. V Americe třeba. No. Tohle asi znamenalo, vej. Tady to, tam si nabírali vodu asi.
hezký v svojí společnosti. Myslím, že to bude nějaká písnička. Bude narváno. Kromě teda tady. Kromě toho, kam jdeme. A chodí jenom místní násoskové a my. No. Tak jsme se tady propili do Vánoc. Ale ona mi vždycky vleze úplně do toho objektivu, ne? To není tak těžký, já. Hele, to zvládnu. Předíšení se předíšlo. Nemůže, tak mi Kdo se nám to tady zase ne... Kdo se nám to tady zase dneska ožral? Asi kousalka. Tam tím směrem, zlatíčko, tam tím směrem. A drinky tam. Co to říkáš? Když melu, tak melu. Stop, neříkej nic. Nevím, že jak má Lucí takhle, jak svítí ta lampa přímo mezi těma očima, ty vypadáš nějaký superhrdina. Já? Jo, na tom videu. Já jsem super hrdina. Jseš? Jsem super... Každý den lejvá pivo je super hrdina super pro nás. Super. Jinýho. Odvážně se. Zase na jídle. Žrádlos. Já teda ne, já nejím na dovolenou. Vidíte, to já mám jenom espresso a vodu. Jdu do denní rituál s pánu Pavel Pejskem. Máš to hezký. No jasně, bouchni mi s tím. Co jich tam něco... Večeři, my čtyři a křem. Můžeš aspoň dělat, že seš tu s někým. Ta-da-da! Čekala, já jsem v to doufala, ty vole. Podnikáme poslední výpravu. Jdeme daleko, celých 10 minut. Tak jsme tady. Mámo! To je krásný. Krásný, jak si to pamatujem, veď. Podívej se, jak nám to půjde. Tak co, vy znalci? Říkaj, jak já si čuchnu tady to. Tohle je hruška. To by řekla, že slíva. A není to spíš ten fík? Tohle je fík? To bude asi fík, ty vogo. No. Jo? To dáme na konzervátu bobrodače. Ty jsi nové očuchávač. Trošky vonělo tohle. Jo, tak to já nemůžu tohle, to bych se pozvracela. Tak. Voní to to. Ok, dejte mi taky jenom čuchnout. Můžu jenom čuchnout? To voní zajímavě. No, to bude mít nejmírnější, bych řekla. No to bude ten fík, podle mýho. Co chceš ty bloku, když dám rušku. Tak čau. Tak hele, ať se máme. Ať se máme, že se máme. Na zdraví. Oh. To jako kopnete, ne? Mm-mm. Tak tohle rozhodně nekopnu na jednou, ty vole. To spíš skápneš na jednou. Ty jo. No. Beru. Tak co? Je to nějaká šílená, to je o 110%. To je ta hruška, ale je to
Dej mi, ochotná. Dej mi to, Lucí, prosím tě. Ale zrovna moje ponožky teď nemám. Ale je to jemný. Ty vole, tak ty to máš vole úplně nejhorší. Jo. Jemný, jo. O, já jsem si jenom volí, jenom lízla, ty vole. Mně stačí se, mě se rozhodnout. Co stojí? Mateč, až to dostaje kopnu celý. Dělej. Dobrý. Tak to máš ty? Ta bude z nás nejvíc nalitá nakonec, počkej. Ty se líbí, jak ještě máš ten malíček nahoru. Jo, ten malíček. Ty blázne. Počkej. Myslím tě, je v tom taky něco jiného než líh? Ne. Takhle to přesně... Tohle je jako lepší než to tvoje teda. To smrdí, když dolejvám líh do kahanu v práci, ty vole. To je technické, ale... My musíme vydezinfikovat to tělo, že jo? Poslední den v gradacu. Náma přišlo rozloučit i sluníčko. Tak je to paráda. Myslím, že poslední den si užijem ještě. Tady je nějaký válecí kroužek. Terasu. Šmarja, pano. To je tak Balatonu. Je krásná. Je boží. Jdeme se na Langlo, jsem chtěla říct já. Sorkoš. Tam jde do toho stále. Byli jsme si vůbec nic, protože jenom my dvě umíme chodit do města, až když všechno zavírá. Já jsem nevěděla, že to tady je jenom do 7 do večera. Takže máme fakt jako smůlu. Ach jo. Co budeme dělat? Hupnout už od teď. Ale Kačí bude hladová ještě bez někosti, ty vole, tam to zabijeme. Dneska to nevypadá na úplně dobrý večer pro mě. Bojím se, že máme rohnici vedle ní. Nejenom, že budeme v ohladu, bez cigaret, ale chtěla jsem říct, že Ludka už mě začíná prostřát. Tak co chci si poslechnout? Ne? Já bych ti to dovolila. Já bych si to chtěla jít zaspívat, když jsme to dovolili. To moje spolubydlící. Krávino. Ty papriky na tom stole. Ještě šňupou furt nějaký červený papriky. To je červený koks, myslím. Nekoukám, mám největší pokoj, ne? Skoro. Teď ti rozprchy, jo. Ty, ten bordel. Proč já nikdy nenatočím nic bez bordelů? Čekaj, mám jít i vedle? Oh. Já si mažu štípance. Já myslím, že to bylo tam pod sebou. Ne. Tady máme. Tady je Česko. Poslední zastávka, viď? Ne. To se. Česko.